Vítám vás při sledování čtvrtého dílu právní videoporadny. Hlavním tématem dnešního dílu jsou zálohy za služby spojené s pronájmem a v druhé půlce videa se podíváme na vaše dotazy z právní poradny na webu studentreality.cz. V dnešním díle bych chtěl něco povykládat o zálohách spojených s užíváním bytu. Nejprve je třeba říct, že výše záloh není vůbec nikde stanovena a vždy záleží na dohodě mezi pronajímatelem a nájemcem ohledně toho, jakou výši těchto záloh si stanoví. Dále bych chtěl k zálohám podotknout to, že je dobré si ve smlouvě dohodnout, kdy bude zúčtovací období, jestli bude vícekrát za rok a jakým způsobem bude předkládáno závěrečné vyúčtování. Jakmile skončí vyúčtovací období a pronajímatel za vámi přijde s vyúčtováním, což rozhodně chtějte, protože vyúčtování je potřeba, ověřte si, zda je možné řádně vypočítat a dohledat, jaké skutečné výše a podle čeho byly určovány v rámci těchto záloh. Věnujte prosím také pozornost výši jednotlivých záloh. Doporučoval bych podívat se na zálohy, které byly placeny předcházejícím nájemcem, tak, aby byla jejich výše odpovídající. Protože když budou příliš nízké, na konci vyúčtovacího období budete doplácet spoustu peněz, což může být aktuální vysoká finanční zátěž. Když budou příliš vysoké, budou vám sice finanční prostředky vráceny, ale na druhou stranu pronajímatel s nimi bude celé vyúčtovací období disponovat. Chci si pronajmout byt. V nájemní smlouvě je daný nájem 6 000 plus 2 000 zálohy za služby a energie. Mám právo od pronajímatele vyžadovat, aby mi ukázal, kolik za jednotlivé služby platím. Mám obavy z toho, že zálohy jsou příliš nízké a nebudou na užívání bytu stačit. Můžete se podívat na vyúčtování za předešlá období předchozími nájemci, pokud vám je pronajímatel předloží. Můžete také vznést dotaz na dodavatele energií a jiných služeb, ale nejlépe by bylo samozřejmě se s pronajímatelem domluvit. Těžko můžete sami o sobě vědět, jaká byla skutečná spotřeba za předešlé období, a proto doporučuji spíše domluvu. Jak je to s vrácením kauce? Majitelka mi nechce kauci vrátit, vyúčtování je jednou za rok, a to k měsíci květnu. Opravdu je možné, aby mi držela kauci do následujícího roku? Pravda je taková, že vrácení kauce, případně vyúčtování záloh za služby energií se dělá na konci vyúčtovacího období, ale pokud nájem skončí dřív, ať už dohodou, výpovědí nebo jakýmkoliv jiným způsobem, měl by pronajímatel samozřejmě ukončit tyto dodávky a zažádat o předčasné vyúčtování dodavatele služeb. A na základě tady tohoto předčasného vyúčtování můžete snadno dohledat a zjistit, zda byly přeplatky či nedoplatky a vyúčtování provést. A současně s tím vrátit kauci v případě, že by stačily veškeré platby, které byly provedeny. Čtvrtý díl právní videoporadny se dostal ke svému konci. Dnes jsme se dozvěděli, jak je to se zálohami a jejich vyúčtováním, a v příštím díle se podíváme na to, jaká jsou práva a povinnosti na straně nájemce.